Ty vole, dobře, ale... Ty vole, to je krete. Ještě tím má. Že tam přijdu ty mobilu. Já to tady nevydržím. Mě máte čouslo si. Já to nějaký tragédie, aby to nebylo vidět. Počkej. To mám pixelovatý, já to tady kašlu. Ty vole. To mám pixely, já nechci pixely. Třeba čeká, že se někdo přijde. Ty krávo. Ten pěkně přemutoval. Já bych s tím nemohla jít ve vlaku. Jsi to baper. Jsi bys to nepřišel průčí. Přijde, on štěká na lidi normálně. Ne, vole. Tohle jsem ještě nezažila naživo. Já ani nikdy jde. Neviděla ani ve filmu, to bylo. Jako to, že není normální, jsem pochopila už na tom náměstí, ale tohle jsem nečekala. Tohle jsem nikdo nečekal. Už čeká, jsem na tu ženskou naproti, já ne. Už jo. Ty volá k sobě. Mě tam musíš poslat, jo. Bez obav. Nebo na Facebook. Ty za jak dlouho jede ten vlak? Za dlouho. A půl minuty. Já už jsem řekla. Změna, pozor, změna. Nepij to kafe, nebo pobrindáš. To na sebe přesní dávku, tohle už vydržím. To je blázen. Tak představit toho podcast s vlci? Ne, já se zblázím. Takže se jdeš domů, jdeš půlnočkou, jdeš domů a potkáš tam jeho. A na náměstí ještě neštěká. Tam pasu moc lidí. Ty jsi blbá. Myslíš, že tady méně lidí, které s popravu tvář? 3,5 minuty. No teď se k němu přijde, já jsme tam. Ale takhle ze strany, to se mi bylo, měl dřív ty vlasy, ještě to nekýnu. Krás. Máš pro mě lepší nějaká záchytka? A co dělá? Jenom to, tak to pojď. Obsluhuje lidi. Nikoho neohrožuje. Protože co oni s tím můžou dělat? Lepší než divadlo, člověče. Nesmíj se, nebo to bude dělat ještě víc. Já nevím, kdo se tady plemele. To je dítě. Možná měli vypnout tu kameru. Tak přesně. Mělo dítě větší přehled. Jako 5 minut, jo.
Jako jsme už jako dobrý.